naposled jsme dávali nějaký to ocenění v Gostovrnu. Jsme tam s Mošem, že už byl s náma. Tak jsme byli přímo v redakci a tenkrát měl tam zástupkyně a kluby ještě. Zkoumala, seděli, povídali. Zkoumala ten přelomený týden a zjistila, že to zlomená a to zlomená. Tak ten lom, že... Tam. Ještě já kam jdu? Karáča, Míra už prchnul. Míra už prchnul? Míra šel. Něco furt si říkám, něco...